Semaky a vítám zase dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau, nevím kde seš, ale prostě hrajem fotbal. Venda tady někde běhá. Dneska tady máme takový minihry. Nejsou to minihry klasický Epic Minigames, ale je to Sucks Minigames, nebo prostě něco takovýho. Ponožkový minihry, jo. Nechám, jo, jak se to jmenuje ponožkový. Jasně, no, nevím taky, ale je to docela zábavný, že furt neustále máte nějaký další minihry, vůbec na nic nečekáte. Je to rychlý jak svin, což je paráda. Ježišmarja, já vůbec nevím, co se děje, jo. Teďka hrajeme třetí minihru momentálně, protože já, ježiš jo, tak já to uvedu a nedohne začala další hra a já, tak jde jako co? No takže je to takový hodně rychlý. Tartsky je to celkem dobrý na stream, bych řekla. Určitě, určitě. A je to takový chaotické, protože zatím celkem originální hry hráli jsme teda teďka třetí a je to originální. Tyhle, jak člověk má jako doběhnout ten míč? To vůbec nevím, to vůbec nestíhám. Tady máme brankáře a stojí za... Dobré no, tak je to 2-2. Tak penalty nejedu, tak ne. Ne, nic takovýho. Jdeme na další mapu, již má Saněma jedem. Budem sáňkovat? Jo, okej, okay, a cítím červený, launch. Počkat, už, joha. Je, já jsem měla čekat jako na to zelený, jo. Jejde, to jsem trošku nepochotila. Ty jsi ale jako, jsi jako pomalá, nebo jak jako? Ne, kdo dojede nejdál? Aha, okej. Okay. Zajímavý. Samozřejmě, kdo dojede nejdál. A proč tam sakra je nějaký UFO? Nevím. Zeptej tady se jí. Tady třeba úplně v zeleným je, jo. Já jsem žlutým, ty vogo. Tak jako aspoň něco, že jo. Já jsem teďko nejvíc. Co to jde? Ty vogo, wow. Dobře ty. Vůbec nevím, jak jsem to udělal, ale jsem velmi spokojen. To je jako rozhodně to je něco zajímavého a já jsem se zastavila o kraba. A vůbec se ti nedivím. Dobré, nevím. Kolik mám distance, vůbec totálně nevím, ale jsem asi druhej, to už dávat nebudu. Kolikady jsem? A já jsem první... to ještě ani nedojela. Tak to je špatný. Já skáču poslední svůj fakt dobrý skok a ono mě to... Šma... Co je to? Máš získat co nejvíc ringů, co to jde. Jo, no, dobře. Proč mi to připomíná tvoji oblíbenou hru? Myslíš Raš? Jo, Portal Rush, to bych to bylo, ne? Portal Rush, ano. To je ale cool. Ježišmarja, to je nějaký rychlý. Mám takový i dojem, že Makina se to potom na tom bude chtít zahrát, ne? Já nevím. Jeden jsem nesebrala a to mě vcelku, druhý jsem nesebrala, cool. Víš o tom, že když trefíš to zelený, tak máš ještě víc. No tak to fakt jsem neudělala. Jak jako, že jsi to neudělala? Ty vole, teďka je nesbírám. To je špatný ale. Ještě 16 sekund, to musíme zvládnout. No tak, Maki, jedem. Já vůbec nekoukám dolů, jako jestli někdo, kdo je první a tak. Jak jakože nekoukáš? Vůbec ty jako nekoukáš na to, že já jsem první? Hovno, dobře ty, ale jeli jste na půl. No i když nejste, máte ne, osm. Já měl víc bodů, no. Ale ty jakože my máme tam... a dobře vy. Viď? Ježišmarja, finish line, Maki, jdeme. Běžím. Musíme nakonec. Běžím. To jsou fakt originální minihry, viď? Ty krása, jako jo, ale vypadá to i mega dobře, jako. Zase je Aliris jsme... samozřejmě vepředu, že? Cože? Musí se tam vesrat. Jo. Já doufám, že spadne. Jako mohla by, viď? Jako já bych to celkem přál. Škodolíby vůbec nejsme. No rozhodně ne, rozhodně to jsem v životě nikdy nebyla. Ano. Ježíš, Bera, co tady padá, nějaký bedný, nebo ne! To. Co? Ty jsi zpátu! Je ta krabice Sejmula! Krabice tě Sejmula. To není fér tohle. Co je? Jeden týpek je to v háji, jsem první! Já budu první, kámo, já budu první! Ne, mi to Sejmulo. Dobrý, jsem tam! Jsem první! Dobře, z toho jsem fakt měla radost. Jako bejt a Iris se teďko stydím jak svin. Ježíš Maria. No, to je najdi zase správnou cestu no, mostem, jasný. No. Ježíš. To dobře jsem teďka dala, hodně jich tam. Kde jsi teďko? Teď jsem umřela, ale předtím jsem jich tam dala hodně. Ježíš Maria, nestojte, jak Iris by chce někdo stojí. No jasně, jak jinak? Já se vůbec nedivím, já už to budu dělat taky. Nedá se to vochcat třeba? Ne. Je. Yeah. No tak teďka jsem váj. Vendo. Ne, že má, ještě máme to čas. Jo, ještě tam je hodně dobrý, tak to ani nemusíme pospíchat, že jo. Ona furt čeká.
Jo, ona furt čeká, já vím. 8 sekund, my to nedáme, protože ona furt neustále čeká, kvůli ní to prohrajeme všichni. Vidíš to sama. Nikdo není první. Nikdo. Jakože prostě to sousedí, jako kde jste stáli, to bylo pěkně naprtné. To mělo být. Ježišmar, a co je tohle zase? Můžu to ovládat. Jo, můžu to ovládat. Musíš se dostat, aby si udělala co nejvíc pointů. Já chci 50. Dobře, já. Já dal 10, no, kurňa. Vlastně ty ovládáš jenom dopředu a dozadu. Doprava, doleva. Doprava, doleva, pardon. No tak, dostal se k tomu. Kurňa, nechci 5! 25, dobrý. Budíš, to bylo taky celkem dobrý. No, tak to mě nejde. To, mě to vcelku jde, teďka to nechám to. Nebo, jak jako dá se říct, že jde, to jako je taky hodně o náhodě, že jo? Je to hrozně o náhodě tohle. No tak, 25, no tak nic. Tohle to mě nejde vůbec. Jako zatím, jakž takž jako vítězím. Tak si to užívej, Maky, jsi asi na stejném místě jako kluci. 50. Ne. S Tomášem jsem teda na prvním místě, jak jakože to. No, nevím. Nevadí, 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 to vůbec jako nevadí. Tak, jdeme dál, co je tohle? Bibika by to měla být. Jo. Jdu si promít. Teda ne, tu klasickou, co zda? Dobře. Ježišmarja. To si děláš srandu, to byla ale pecka. Jak chci ten míč? Dej mi míč, hudu! Dobře, jsem tady sejmul dva. Já chci taky míč, hudu. Tady ne. Třeba někdo nehraje, tak proč je připojený? Vůbec nevím. Počkám, mu zlatý míč. Jo! Ježíš, já jsem se teda byla do Pavla, sorry. Jak sorry? Žádný sorry. Kde jsou ty míče všude? Proč jsou všichni u vás? Hele, tady je zlatej. Jak u nás, já jsem s tebou. Aha, sorry, kdo to měl vědět? Že třeba, že po mně nestřílíš. Jo, to je pravda, vidíš. Kurňa, chtěl tu Iris trefit. A dvakrát jsem trefil. A zlatým míčem. Bum. Dobrý. Vyhráli jsme. Ano, krása. Dobře mi jako, musí se nechat, že velice dobře mi. Takhle by to mělo být vždycky, ale jako. Ježišmarja. Ano, ježiš, ne, už zase. Teď už víme, jak se to hraje. Tak, hop. Musíš dát prostě tu zelenou to nejlépe. To nejlepší, no, jasný, teďka jsem dala skoro střed. Skoro střed. No fakt? Já jsem na teďko, zelený. Já jsem moc daleko nedojel teď. Já teďka jako hodně daleko. Ty vogo, jak mohl dojet na... No? Nic, nechápu. Jo, my takhle můžeme trošku se nahýbat, to jsem nevěděla. Aha, to jsi nevěděla, jo? Ne, to jsem nevěděla. Trapný. To jsem fakt nevěděla. Dobrý, plus bonus 500. Jo, no, já jsem to bohužel nesebrala, no. Ty krásno, kam až dojedu? Jako ty, já jsem první! Já jsem první! No, tak to dojel velice jako dobře, no, tak tohle mi jako nejde, sorry. Vlastně to v podstatě, ty pointy se ti tam přičítají, furt dostává dohromady, no. Ježmac, to je. Počkej, jako teďka mám padat jenom, prosím. Jo, zkouš, aby si získala pointy. Ne, to je ta hra, jak musíš totálně si všechno úplně zlomit, že jo? Jo. To nejvíc, já jsem asi vyletěla z mapy. Ne, vracím se zpátky nějak. Co nejvíc krát máš skočit, že jo? Já jsem, Ježiště. Až teďka jsem teprve dopadla z toho mýho prvního jumpu. Jako fakt? Dobré, tak to mě asi jaký nepůjde. Oj! Nevím, na tohle jsem nikdy neměla vůbec žádný štěstí, když jsem to jako zkoušela, tuhle tu originální hru, jako hrát tu, jako to je prostě to. A mně to fakt nešlo. Já nevím, já jsem byla nějaký nemehlo na to. Ale jako... Nejseš sama. Já lítám všude jinde, než jenom abych dopadla dolů. Vůbec se tě nedivím. Jo, to je pardon lidi, ale čepte na to. Já mám sotva 2000 a furt jsem lítala z dvou pádů. Další minihra. Don't touch green, reach and to win. OK. Nesmíme se teda dotknout trávy, jestli to je prostě jako chápu. No, čehokoliv zelenýho.
Dobře, takže ani auta, dobře, tady nějaký plevel nebo co, ježiš, odpadkovej koš. Tady někdo se teďka tam trefil něčeho. Ježiš, a musíme prostě dojít co nejdál, nebo? Ono to je asi, ježiš, Mara, co to je, co to je, balonky. Dokonce, do podle mě, dokonce. No, jako asi jo, ježiš, Mara, tady jsou. Co? To bylo jako co? Já jsem první. Kdo to jako měl tušit, že tady jde nějaký zelený plevel? Zelený plevel? Ano, zelený plavil. Dobrý, jako no tak v pohodě, já jsem skoro čtvrtá. Konce. No a já jsem za tebou hned. V pohodě? Jo? Jsem tam! Hovno, jsem třetí! Já jsem spokojený. Žralo kupacem, dobře, tak nic. Ježišmarja, to je no, dropper! No tak tohle mi nejde, dropper já nemám ráda, to mi fakt nejde. Musí ti jít, Maki, pojď. Šmas, jsem tam slyšel za divný zvuky. To fakt nevím. Tak, druhá stage. Zatím v pohodě. Jak to, že mě tady někdo jako předeběhl? Já nevím. Já nevím, já jsem zatím v psajku. Já to jo, zatím zvládám. Jo, já jsem asi jako taky dobrý, zatím to je fakt jednoduchý. Já už jsem v pátý. Soustředění bych řekla. Zatím padám furt do bolu. Ježíš, tady už to je hodně ovoce. To teda. Někdo umřel před náma. Ježíš, Mara, co to je, co to je, co to je? Dobrý, dobrý, dobrý. Ježíš, vesmír. Dál. Vesmír. No vypadá to jako vesmír. V pohodě. Kdyby mě zajímalo, kdo tohoto teda vyhraje, ale. Ty vole, nevím. No. Řekla bych, že více nás tam bylo, že jsme byli na stejném pointu, akorát jsme se tam neukázali. No teda jako asi tak, no. Ale step on the house to win points. OK. Maki, proč jsi velká? Byl tady nějaký boost. Aha, takže ty máš boosty jo, zadáčo, a jako já nic? Ne, on tam, ne zadáčo, to tam bylo na té mapě. Jo, už to vidím, už to taky mám. Už tady hezky sbírám pointy ostatních. Proč já se furt tady... To, ne že padám, ale vždycky mě zakopnu. No, proč ti to asi podkopne nohy? Na pěst pěkně. Ježišmarja, Přemek mi to obarvuje, no tak to je hnus. To je hnus. Co to je jako? To je pěkně nefér a mohla jsem být první. Teda byla jsem jedna ale z prvních. Nebudeš. Nebudu skvěš, tady zhodím držku. Já nevím, kolikátej jsem. Ty jo, ty jsi první, Vendo. Keci. Jsi první, no, už nejseš. Už nejsem. Co to je? Jsem druhej. Aspoň, že ta Iris první není. Vypadalo to velice nadějně, ale nevadím. Tohle, Vendo, tuhletu hru si rozhodně zanech, protože fakt je dobrá. Dobře. Teďka musíme teda týmy prostě obarvujeme, že jo? Ano, ano, ano. Přesně tak. Týmově musíme obarvovat. Přesně tak, já tady obarvuju až úplně, jak to říct, z kraje. Tady modrý. Ty jsi se mnou dobrý, už jsem se bála, že budeme proti sobě. To je škoda, viď? Ne, to je velice dobře. Vážně, ježišmarja, vstávej, boha. Ale jsme proti Iris. Všimla jsem si. Teďka jsem veliká, podkopilo mě to nohy. Jsem se tam tak jako svalila, jak... No, nebudu říkat jak co. Jak vypasený prase. Jo, celkem dobrý přirovnání. Teďka, ježišmarja, jako vítězíme, jo, takže v pohodě, ale ono... Ne. Dobrý, máme to, Maki, neboj! Dobrý. Krása. Ježišmarja, winning for sabotages? Cože? Hlavně budem třískat jenom. Myslíš? Já si vezmu asi tady creepera, nebo nevím. Já vůbec nevím, jako co tady budeme zvolovat. Nechápu. Já to taky nechápu. Já jsem tak tohle jsem nepochopila. Vůbec nevím. Dáme si poslední růst. Tady u téhle týdny jsme to začínali i teda budeme končit. Já doufám, že se vám to líbilo. Rozhodně zadechte like, protože tahle tady hra je fakt hodně dobrá. A samozřejmě si ji dáme rozhodně znova někdy, protože je fakt dobrá. Prostě ponožkové minihry. Ponožkové minihry jsou skvělý, řekla bych, že jedny minihry, který prostě jsme kdy hráli a který byly fakt skvělý. Já doufám, že se vám to líbilo, Jaris dala gól, skvělý proti nám, takže na to kašlem. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.